Ahoj, mé jméno je Lucka a na webu Dragal.cz pro vás píší o knihách, hrách a filmech z žánru fantasy a sci-fi. A proč jsme se tady dneska sešli takto slavnostně? Protože 26. června to bude 25 let od prvního vydání knihy Harry Potter a Kámen mudrců. Kdo by dneska tuhle sérii neznal, protože vyšla také filmově a vlastně i v té knižní podobě vyšla v tolika vydání, že vlastně proto točím tohle video, protože společně se podíváme na jeho ilustrované vydání od ilustrátora Jima Keye. Pro ilustrace v tomto vydání Harry Pottera v provedení ilustrátora Jima Keye je typické, že se s nimi setkáte na každé straně. Výtvarník si dal tu práci, že nejen zde mezi textem naleznete drobné mini ilustrace, či ilustrace přes celou stranu nebo dvou stranu, ale věnoval se i samotnému pozadí stran s textem. Žádná tak není čistě bílá, všechny mají svoji vlastní nakreslenou texturu. Tak koresponduje s textem natolik, že mnohdy při děsivějších situacích se dostaneme na černé strany s bílým textem, které mají navodit patřičně temnou atmosféru. Vraťme se ovšem k samotným ilustracím. Pro ty je typický inkoust a akvarel. Tomu všemu předchází samozřejmě tuška, bez které byste neobešel. Tím ale mnohdy práce nekončí, protože Jim Keye neváhá využít koláží nebo dílo dále upravovat ve Photoshopu, aby docílil nezapomenutelných výjevů. Mimochodem, právě tyhle dvou strany s potvůrkami kouzelnické zvířeny zbožňuji. V každé knize určitě na některou narazíte a vždy je tematicky zaměřena na některého tvora, s kterým právě mají Harry, Ron a Hermiona co dočinění. Jeho ilustrace jsou zároveň unikátní. Ačkoliv sem tam se inspiroval filmovou předlohou, většinou pracovala jeho vlastní fantazie na plné obrátky. A tak třeba některé dobře známé postavy mají naprosto odlišný ráz. Nebojí se ani přitlačit a obrazy představit čtenáři i drsnější formou a nejen jako zidealizované pohádkové motivy. To vše prorůstá knihami postupně. Snaží se s malbou pracovat tak, aby cílil na čtenáře, jejichž věk se postupně má s dalšími díly měnit. Tedy jak to bylo původně Rowlingovou zamýšleno a možná právě proto jsme všichni byli tak snadno chyceni tím příběhem, který dospíval společně s námi, prožíval dětství, přátelství, pak první lásky, ale také těžší souboje.
Ale vraťme se k samotnému ilustrátorovi. Jim Kay je 48-letý chlapík z Británie, kterého si vybrala osobně J.K. Rowling pro zhmotnění jejího světa pro čtenářovo oko. Ten tak nyní každý den stráví 12 hodin na kresbě ilustrací pro knihy ze série Harry Potter. První kniha, Harry Potter a kámen mudrců, se zrodila a představila čtenářům v roce 2015 a od té doby postupně pracuje na dalších a dalších dílech. Jeho práce ovšem nezahrnuje pouze sezení u prázdné čtvrtky papíru, kterou postupně zaplňuje hýřivými barvami. Aby mohl být jeho svět pestrý, potřebuje čerpat inspiraci, kterou nalézá v muzeích, knihovnách, ve starých budovách a jejich kouzelné architektuře. Jak sám tvrdí, je ovšem chaotik a velmi lehce může být znuděný. Neváhá tak pro svoji tvorbu využívat netradičních médií, třeba když smíchá barvy s voskem, nebo používá poškozené štětce a další věci, které se stávají nepředvídatelnými při jeho práci. Že jste zatím viděli jen filmy? Pak je nejvyšší čas se pustit do knih, protože ty ukrývají spoustu věcí, co se do filmů nedostaly. Třeba to, že duchové vůbec nejsou znuděné postavy, co jen proplouvají sem a tam a dokáží se parádně bavit. Sám Harry se o tom přesvědčí, když je s přáteli pozván na oslavu výročí úmrtí skoro bezhlavého Nika. Nebo říká vám něco pojem spožus? Přeci společnost pro podporu občanské a životní úrovně skřítků, kterou založila Hermiona poté, co se dozvěděla, kde se bere všechno to jídlo, které každý den studenti baští. Že to vlastně není žádné důmyslné kouzlo, ale vše vlastními rukami odpracují v bradavické kuchyni skřítci. A to je jen malé nalákání na to, co všechno navíc vám prozradí právě knihy.
teď si určitě říkáte, ale Lucko, pokud počítám správně, ukázala si nám pouze 4 knihy a Harry Potter má přeci 7 knih. Tak kde jsou ty zbylé? Kniha Fénixův řád bude u nakladatelství Albatros dostupná již letos v říjnu. A proč to vlastně tak dlouho trvá? Protože ti vlastně ne ani pozornější z vás, prostě všichni víme, že každá ta kniha je od prvního dílu postupně tlustší a tlustší a tlustší a tlustší, a takže je na tom daleko více práce s ilustracemi. Proto ten pátý díl není pouze ilustrován Jimem Kayem, ale přizval si na pomoc dalšího ilustrátora a tím je Neil Packer. Tak doufám, že jsem tady mnohé z vás inspirovala, co můžete pořídit sobě na Vánoce, anebo třeba svým přátelům, pokud máte ve svém okolí nějakého fanouška Harryho Pottera a samozřejmě už dávno nemá tady tuhle tu ilustrovanou verzi doma v knihovničce, tak věřím, že je to parádní inspirace na dárek. A to by ode mě dneska bylo všechno. Mějte se, ahoj!